Boudová hrobka na skutečském hřbitově v minulosti patřila místní vlastenecky založené rodině. V posledních letech se ale z řad potomků nikdo o objekt nestaral, ani se k němu nehlásil. Opuštěnou hrobku proto převzala obec. Drobná stavba je v havarijním stavu. Ta oprava se bude pohybovat v řádech několika. 000. Do letošního rozpočtu jsme ji zařadili určitou částku, nicméně to vypadá, že dostačovat úplně nebude, takže na zastupitelstvu probereme, jestli navýšíme ještě letos rozpočet rezervy. Město původně plánovalo jako první opravu střechy. Po posouzení celkového stavu se ale jeví jako výhodnější celková rekonstrukce. Objekt se zajímavou výzdobou, která však nemá status chráněné památky, si hodlá město do budoucna nechat. Od obyvatel teď čeká náměty, jak s hrobkou naložit. Mohly by se tu konat malé pohřební obřady a vyloučeny nejsou ani další varianty. Nějakou krátkou dobu zapůjčit, pokud by město třeba mělo problém s dočasným umístěním zemřelých, kteří se musí potom převést třeba do zahraničí nebo podobně. Další možností je, že by se tam třeba mohla zřídit nějaká drobná poutávka třeba na významné hroby tady na místním řbitově.